Tohle je přesně situace, kterou má spousta těch lidí, že jim třeba někdo píše, ptá se jich na ty věci, tak já teda asi jako vytvořím nějaký produkt, nějakým způsobem mi to dává smysl. Začnou vymýšlet, co všechno tam jako dají. Já tam chci dát tohle, já tam chci dát tohle, já tam chci dát tohle. Tak se jich zeptej, oni ti to řeknou. Že jsem chtěla fakt něco úplně jednoduchého. Jmenuje se to Chci na dentální hygienu, chci na DH. Jako někdo, kdo nikdy předtím nic takového nedělal, si byla schopná za měsíc kompletně dát dohromady a spustit. A díky tomu prodeji jsem se našetřila na celý školní. Čekali jsme, že se prodají nižší desítky a nakonec se povedlo prodat vyšší desítky. Vítám vás do tohoto videa. Dneska jsem si pro vás připravil rozhovor se studentkou Nelly, Ano. který se podařilo spustit s extrémně malým publikem na Instagramu svůj první online produkt a myslím si, že to byl docela úspěch. Ale k tomu se ještě dostaneme. Mým cílem dneska je, my jsme v podstatě já jsem ti s tím launčem nebo s tím spuštěním toho produktu pomáhal. Myslím si, že úplně jako minimálně, protože když se na to podíváme, tak bylo tam pár kroků, který stačilo udělat správně a myslím si, že došlo k tomu úspěchu, který jsme si už řekli, že se k němu dostaneme. A mým cílem dneska je vlastně ty jednotlivé kroky víc přiblížit, rozebrat, říct třeba, co se v ten daný moment mohlo stát, nebo co většina lidí dělá špatně a kvůli tomu potom ty jejich produkty třeba nikdo nechce a tak dále. Pojďme rovnou na to. Pojďme divákům přiblížit, kdo vlastně seš a co děláš, aby měli nějaký kontext. Tak já jsem teda studentka prvního ročníku dentální hygieny a v září jsem začala studovat na Vožce a vlastně studovat dentální hygienu pro mě byl dlouho sen, protože jsem v červnu minulého roku dokončila ještě studium zubního technika. Během toho studia jsem si uvědomila, že dentální hygiena bude spíš pro mě, takže jsem si přála v září nastoupit zase znova do prvního ročníku, ale řekla jsem si, že pokud se dostanu, tak budu hrozně ráda, když bych mohla natáčet na sociální sítě, abych mohla lidem trochu přiblížit ten obor, ale spíš z pohledu té studentky, než dentální hygienistky jako takový, protože to mi přijde, že je hodně na tom internetu, ale takový to zákulisí, co obnáší ten obor, co obnáší obecně celý to studium, jak vypadají třeba přijímačky, tak to už na tom internetu tolik není, takže jsem si říkala, že by to mohlo zajímat víc lidí a přijde mi, že to bylo úspěšný. No, úspěšný to bylo, protože to začaly vlastně ty první videa hned začaly mít nějaký desítky tisíc views a jako velmi rychle se ti tam naskupila nějaký publikum. A chtěl jsem říct, že teda ten záměr prvotní nebylo, že žádným způsobem nic prodávat nebo vytvářet to za nějakým účelem jako zisku, ale bylo tam chci vlastně sdílet nějakou svoji cestu, protože já samotná jsem se tam chtěla dostat na tu školu nebo na tu dentální hygienu a ukážu a vlastně ty informace, které mě zajímaly, tak vlastně teď budu já dávat ven. Jo, jako fakt tam nebylo do začátku, vůbec jsem ani nad tím nepřemýšlela, že bych něco mohla, nějaký online produkt nebo jakýkoliv jiný produkt vyhodit ven, ale fakt ten záměr hlavní byl v tom, že já rok zpátky, kdy jsem si řekla, že se přihlásím na dentální hygienu, tak já bych hrozně ráda měla někoho, jako jsem teď byla já na tom Instagramu, kdy bych koukala, jak třeba vypadá to studium. A obecně mi přijde, že spousta holek třeba po té střední neví kam jít a přijde mi, že je jako dost důležitý vědět, co obecně jakýkoliv obor obnáší. Takže jsem si prostě řekla, já bych rok zpátky hrozně ráda věděla, co obnáší ten obor, abych věděla, do čeho potom půjdu. Takže jsem to spíš natáčela kvůli tomu, abych jako pomohla těm, který to prostě hledají a já rok zpátky bych to ocenila taky. Když se dostaneme už k té části, kdy teda měla jsi nějaký publikum a vydávala jsi, já nevím, kolik jsi vydala videí. Ono jich ani tolik nebylo, že jo, celkově. No, jako největší úspěch mělo to první samozřejmě, protože já totiž nejsem ze zdravotnického oboru a původně nebo moje střední je z letectví, takže já jsem vlastně jakoby natočila úplně první reelsko z toho, aby lidi neměli nějaký jako o sobě špatný mínění, že nemají na to studovat jiný obor, než který třeba studovali právě na střední, takže já jsem vlastně jakoby vytvořila takový reel, kdy právě jako jsem v těch lidech vyvolala to, že mají na všechno, co si dokážu představit, takže to bylo v podstatě jenom hlavně kvůli tomu, že jsem změnila ten obor. Co já v tom vidím, jako ten první krok, že jsi v podstatě měla jasnou nějakou svoji jako identitu. Jo, jsem studentka,
byla jsem na nějakém oboru a teď jsem na něčem úplně jako jiným, tím pádem jako ukazuju, že to jde. Což znamená, že to už jako bylo nějakým způsobem unikátní tahle kombinace. Ty si popisovala, že jsi byla na letectví, že jo, a potom vlastně k zubnímu technikovi a potom na dentální hygienu, takže ta cesta je taková jako rozmanitá a to už samo o sobě si myslím, že třeba upoutá pozornost a zároveň se s tím někdo může stotožnit. Ten v podstatě, když řekneme potenciální zákazník, tak se může stotožnit s tím, že hele, tak tahle holka taky vlastně udělala úplně náhodnej jakoby krok z oboru do oboru a jde to. Já si právě myslím, že ty lidi cítili trošku, že mi jsou blíž právě kvůli tomu, že jako fakt většina lidí, kteří jsou okolo mě, nestudují vlastně to, co studovali na střední a že fakt skoro všichni změnili ten obor, takže si myslím, že i tím jsem jim trošku byla taká bližší, že jsem se jako od malička nešla za tím, ale že jsem se tak trošku tápala tím životem a pak jsem se přišla k těm zubům jako náhodně. Takže si myslím, že to v těch lidech vyvolalo jako nějakou bližší, nějaký bližší pocit, no, vůči mně. Já si myslím, že to je prostě krásný příběh, který se jako dobře poslouchá a zároveň se tam spousta lidí v tom jako našlo, že buď to je to zajímavý, anebo se s tím třeba stotožnili, protože věřím, že spousta lidí řeší, že třeba to, co studujou, nebudou chtít dělat a teď jako přemýšlí nad tím, jestli vlastně můžou udělat nějaký jako náhodný krok. Určitě, no. Já myslím, že se můžeme posunout k té části, kdy začala vlastně první ta myšlenka vůbec nějakého toho produktu. Tak jak tě to napadlo, nebo jak to jako vzniklo? Tak upřímně mě z začátku vůbec nic takového jako nenapadlo, že bych mohla něco takového vytvářet, ale já jakmile jsem právě začala natáčet na ty sociální sítě, tak už v momentě, kdy jsem vydala první reel, za mnou chodily dotazy, které se hrozně opakovaly. Jako fakt častokrát to bylo od holek právě i ve stejné věkovice, který třeba, jak už jsem říkala, že jsem natáčela reel, který bylo hodně o tom, že jsem skočila z jiného oboru do jiného, takže se mě ptali, jak jsem to zvládla a fakt se hrozně těch dotazů opakovalo, takže jsem vlastně v podstatě v mým volném čase nedělala nic jiného, než odpovídala na ty dotazy a říkala jsem si, nebo vlastně v podstatě ty jsi mi říkal, proč z toho neudělat jednotnou nějakou věc, nějaký produkt, kde oni tohle všechno budou mít. Jakmile se tě na něco budou chtít zeptat, tak je rovnou pošleš za něčím a ještě k tomu budou mít nějakou přidanou hodnotu něčeho, co jim vlastně pomůže. Takže tam nebudou jenom nějaké informace, ale ještě něco. A většinou to byly prostě dotazy jenom, jak se dostat na dentální hygienu, protože co si budeme, tak dentální hygiena začala být pár let teď hodně populární a ten počet těch uchazečů je fakt šíleně vysoký oproti tomu, kolik lidí opravdu přijmou. Je to nějakých jako rámci, počet uchazečů je třeba okolo 300 až 500 a většinou berou tak okolo těch 15 až 25 na školu. Těch škol je třeba 8, 10, přibližně nějak, nepamatuji si přesně kolik, ale jako je jich málo po Česku, takže hodně lidí se teď chce dostat, nebo to má třeba jako variantu B, když se chtějí dostat primárně třeba na zubní lékařství, ale chtějí to mít jako bokovku, tu dentálku, tak se taky chtějí dostat, ale co se budeme, není to tak jednoduchý taky, no. Takže vlastně trochu spojila to, že ten obor je vlastně teď trendy, protože on vlastně ani zas tak jako dlouho neexistuje a to, co tady padlo, co je vlastně zase hodně důležitý a myslím si, že hodně lidí v tom třeba dělá chybu, když tvoří nějaký produkt, tak je to, že se nezaměří na reální problémy, který lidi mají. A ty si vlastně měla tu výhodu, že ti vlastně to jako spadlo v podstatě do klína, protože ty si ukázala, hele, jsem někdo, kdo se dostal do dentální hygienu, ale ten můj příběh byl jako úplně náhodný, takže si vlastně trefila to téma, který bylo zrovna atraktivní, zabalila jsi to v podstatě jako přirozeně, jo? Říkám tady, jak kdyby to byl nějaký plán, ale já v tom vidím tohle, jako že nějakou jako systematičnost. Zabalila jsi to tím tvým příběhem, že seš vlastně z jiné školy, že nejseš ze zdravotní školy, ale dostala ses vlastně na tu dentálku, což taky, že jo, bylo zmiňovaný jako můžu vůbec jako na takovejhle obor, když nejdu ze zdrávky. A tím, že ti vlastně chodily ty zprávy, chodily ti ty v podstatě problémy, tak jsme jako začali řešit, hele, možná by dávalo smysl to všechno nějak dát do nějakého jako produktu, ten nějak jako zaobalit, aby to těm lidem jako dávalo smysl a my jako víme, že
oni mají nějaký problémy v uvozovkách, třeba že neví, jak se dostat, kam se dostat. Plus samozřejmě jako ty už víš tím, že ses tam dostala, jaký jsou ty další problémy v uvozovkách, nebo reální problémy, který zase jako další můžou mít. Tím pádem jsme jako vymysleli úplně jako přirozeně, což si myslím, že je taky podstatný bod, přirozeně vymyslet vlastně nějaký ten produkt a bylo to na základě těch dotazů, který to publikum mělo. Tím pádem tohle je jako strašně obrovská, jako zní to strašně jednoduše, zní to logicky, ale je to věc, kterou spoustu lidí při tvorbě nějakého toho produktu prostě neudělá. A to je to, že tvoří produkt pro někoho, kdo si, nebo ono, někdy se i stane, že člověk při té tvorbě se někoho zeptá, hele, chtěl bys to třeba? A on řekne, jo, to by bylo fajn. Ale jo, to by bylo fajn, není něco, proč si to ten člověk potom koupí. On potřebuje opravdu jako to potřebuju, to chci, jo, a ty jsi vlastně, že jo, vytvořila ten produkt na základě těch dotazů, což znamená, že pokud ten člověk měl jeden dotaz a těch dalších 10 mělo různý další, tak je pravděpodobný, že třeba ho má taky a když to vyřešíš v rámci jako jednoho produktu, tak pro něj to bude jako blbost ten produkt nekoupit, protože tam bude mít další ty dotazy už zodpovězený. Jako, jo, je to pravda, no, upřímně pamatuju si, jak jsi mi poprvé řekl, že bych měla nejdřív se to publika zeptat, jestli by to vůbec chtěli. A já si pamatuju, že to bylo pro mě takový docela stresový, protože jsem na jednu stranu věděla, že tam bude spousta holek, který jako za to budou hrozně rádi, ale já jsem i jako věděla nebo znala jsem tu druhou stranu toho, že vlastně jsou to pořád jako studentky, jsou to holky, které mají třeba 19 let a nemají tolik peněz, takže jsem zároveň jako věděla, že jakmile přijdu s něčím novým a zeptám se, jestli by něco takového chtěli, tak bylo tam spousta lidí, kteří odpověděli, že by o něco takového měli zájem, bylo to nějakých 80 lidí, něco ke 100, ale byla jsem si hrozně nejistá vůči tomu, že jsem těm lidem to nemohla dát zadarmo, protože to určitě proberem dál, ale měla jsem takový stres vůči tomu, jestli by to vůbec chtěli jako koupit, protože to bude to produkt a bude to mít nějakou přidanou hodnotu. Nechtěla jsem to udělat jako jenom v rámci nějakých informací, ale ještě jako něco navíc. Takže aby jim to dávalo smysl, měla jsem z toho trošku stres, aby pro ně to mělo nějakou jako přidanou hodnotu, jakmile tam uvidí tu cenu u toho. Jestli vlastně se jim to bude zdát ještě v kontrastu s tou cenou. Právě, protože aby jako, no já jsem hodně koukala na to, jak jsem na tom byla já rok třeba zpátky, z hlediska nějakých jako financí a takhle a samozřejmě já bych hrozně byla ráda a právě proto jsem to i celý jako začala dělat a bylo to kvůli tomu, že já jsem nikoho takového rok zpátky neměla a já jsem byla úplně ztracená v tom, co se mám učit, kdy se mám učit, kolik. Nevěděla jsem třeba, jaký holky se vůbec hlásí jako na dentální hygienu. Já to vlastně vím až teď ve třídě, že všechny chtěli na medicínu, takže z Gimplu všechny věděli a no, takže jsem z toho byla taková jako ve stresu spíš z hlediska toho, že to bude jako zpeněžněný. A teď klidně, pojďme k tomu konkrétnímu kroku, který jsme vlastně udělali na tom Instagramu, že jsme si ověřili vlastně tu poptávku. Jo, že ano, chodili nějaký dotazy, to se může dít i jako divákům, že jim chodí nějaký dotazy, ale ještě to nemusí znamenat, že by na to měli udělat nějaký produkt, nebo že ho prodají. Takže ten konkrétní krok, který jsme udělali. No, já si pamatuju, že jsme seděli v kavárně a přemýšleli jsme jako, jak to nějak jako ucelit, celý ten produkt. A já jsem měla už upřímně trošku dopředu takovou jako vizi, co by to přesně mělo jako obsahovat. Věděla jsem, že to určitě nechci udělat jenom čistě nějakou knížku, něco s informací, protože jako je to takový, no každý si to prostě přečte, ale ne vždycky to každému může něco dát. Takže jsem chtěla udělat i něco, co jim právě pomůže hlavně k těm přijímačkám. A bylo to právě něco, co jsem chtěla jako vytvořit. A aby si oni to mohli tvořit, aby měli jakoby pocit toho, že ten e-book není čistě jako, že si něco přečtou a už to nikdy neotevřou, ale aby to mohli jako používat během toho, co se budou učit a budou se k tomu moc vracet. Tudíž vidějí jako ten smysl toho produktu a tu hodnotu toho, že to není jenom čistě nějaký psaný písmo. Ale to ten konkrétní vlastně krok, který jsme udělali, byl? Jo, bylo to, že já jsem měla právě nějaký plán, že to bude něco a něco a
Ještě do toho skočím. Tohle je přesně situace, kterou má spousta těch lidí, jo? Co znamená, že splňují ty předchozí kroky, že jim třeba někdo píše a ptá se jich na ty věci a teď oni přesně si řeknou, tak já teda asi jako vytvořím nějaký produkt, nějakým způsobem mi to dává smysl. A teď začnou vymýšlet, co všechno tam jako dají. A já si pamatuju na ten moment a říkal, a ty taky jsme to řešili, že já tam chci dát tohle, já tam chci dát tohle, já tam chci dát tohle. A já jsem pamatuju, jak jsem řekl, ale on ti to, jako ty nemusíš, jako a ptala ses, jestli tam mám ještě dát tohle. A já jsem říkal, tak se jich zeptej, oni ti to řeknou. A to je vlastně jakoby tohle je obrovský krok zase, že oni ti to řeknou, co v tom produktu chtějí, tím, že řeknou, hele, mě by zajímalo, co se mám učit, jak se mám učit, odkud se mám učit. Tohle byly věci, kterými hodně pomohly i v tom, jako jak to mám poskládat, ale aby jsme se dostali k tomu, tak vlastně to, co jsem udělala, bylo, že jsem natočila úplně jednoduchý video, takhle jsem se natočila, vůbec jsem to nestříhala nic a jenom jsem mluvila k ním jako, hele, já vím, že mi píšete s takovýmhle dotazama, je vás docela dost a napadlo mě, že bych vám mohla s něčím pomoct a to je nějak zaoblit ten problém toho, jak se dostat na dentální hygienu, nebo respektive čím jsem si prošla já. Byla jsem na nebo na jedné celorepublikové soutěži a měla jsem toho prostě spousta, co se týče kreslení zubů a věcí, které jako zachází do těch přijímaček obecně. Takže jsem si říkala, hele, udělám něco takového, líbilo by se vám to? A oni vzhledem k tomu, že asi viděli, jak právě jsem natáčela videa z celého toho průběhu, jak jsem se dostala random na zdravotnický obor, tak mi přišlo, že měli ve mně takovou tu důvěru a díky tomu, že já jsem jim vlastně vysvětlila, jaký by byl plán, jestli by se jim vůbec něco takového líbilo, že nad něčím spíš přemýšlím, ne jako, že mám asi nějaký plán nebo že tady je něco hotového, ale že mám nějaký nápad a kdyby se jim to líbilo, tak ať mi dají vědět a v podstatě jsem udělala takový reelska do jednotlivých anket, co by potřebovali probrat, jaký téma by chtěli jako třeba přiblížit a pokud jsem samozřejmě to věděla, tak bych ho tam mohla přidat, ale v podstatě jsme jakoby rozebrali jednotlivý témata a nechala jsem jim tam i otevřenou anketu, ať mi tam napíšou sami za sebe, co je zajímá a já jsem z toho potom jako udělala takovou strukturu celého toho produktu, no. A což je naprosto jako geniální postup a tohle je to, kdyby to udělal každý. Jo, tohle je jeden z těch velkých kroků, tohle je jeden z těch, jak jsem popisoval, že máme těch pár kroků, tak tohle je ten krok, který je strašně důležitý a to je, mám nějaký nápad a teď ho jdu validovat. A jdu ho validovat rovnou s těma lidma, kteří si to ode mě mají kupovat s nějakým mým publikem. Super. Jako je pravda, že to pro mě bylo docela stresující, no, protože já jsem i tak, že jsem vlastně viděla, co by ty lidi zajímalo, tak jsem se trošku bála i toho feedbacku a to si myslím, že spousta lidí takhle může cítit, že já jsem z toho byla hrozně nadšená, že by to někomu jako mohlo pomoct, ale zároveň ono si se sice řekne, že spousta lidí z toho jsou taky nadšený, ale potom, když přijde třeba na tu jako věc, tak pak z toho třeba jako vycouvají. No, na tu věc, což znamená, mám dobrý nápad, ty mi řekneš, jo, to je super, a já pak řeknu, dobře, ale bude to stát 10 000. A ty řekneš, tak jako je to dobrý, ale teď to nepotřebuju, nebo teď to nechci, že jo? A to je třeba i situace, která se může stát hodně těm lidem, kteří tvoří nějaký produkt, že pak ty lidi, kteří jim řekli, jo, to je fajn, super nápad, tak si to nekoupí. No a to bylo podle mě i další věc, kterou jsme udělali jako dobře, že jsme se i těch lidí zeptali, pokud by tady něco takového existovalo, tak kolik by to pro ně mělo stát, aby to bylo pro ně jako v podstatě finančně dostupný. A takže jsme v podstatě z toho udělali takovej jako průměr, jo, že já jsem tak nějak jako i čekala, že to nemůže být nic jako šílenýho a zároveň jsem i chtěla, aby to bylo dostupné pro co nejvíc lidí, protože já sama rok zpátky jsem na tom byla dost podobně jako ostatní. Takže tohle bylo podle mě jako super taky věc, že ty lidi už jako dopředu počítali s tím, že to bude teda nějak zpeněžněný, protože já na tom vynaložím nějakou velkou práci a bude to mít takhle tu hodnotu. Co je vlastně taky super, je, že ty si to v podstatě už prodávala dopředu, ještě mezi tím, co si to tvořila, nechala si ty diváky do toho mluvit, nebo to publikum, takže oni sami ovlivnili obsah toho produktu a
tvořili to s tebou. Mně to taky hrozně osobně pomohlo, kvůli tomu, že já už třeba od toho září, co jsem řešila školu, tak jsem měla do toho spoustu a zároveň oni mi díky tomu, že tam třeba napsali, co by chtěli, co by rádi viděli v tom projektu, tak mi ukázali něco, na co já bych třeba zapomněla, že bych v tom neviděla takovej důraz, nebo nekladla by na to takovej důraz, protože už prostě to mám třeba za sebou, už to je nějakou dobu, co jsem hledala nějaké informace a co bych třeba rok zpátky ocenila vědět. Takže mi to tak jako připomněli, co by je zajímalo. Já bych se klidně posunul v podstatě k dalšímu kroku. A to bylo, teď už máme nějaký publikum, víme, že má nějaký zájem, máme nějaký problémy, na základě kterých jsme si udělali nějakou osnovu. Jak to teď jako nazveme? Nebo jak si přemýšlela, jak jsi to třeba chtěla udělat původně a jak jsme to udělali nakonec? Jak to jako nazveme? Nebo jak to budeme komunikovat ven, jakože tohle je to, co si koupíš? Já jsem už na začátku věděla, že to publikum, který si to bude kupovat, nebo který by o to mělo hlavně zájem, tak budou holky, které se chtějí dostat na dentální hygienu. A což jsou holky v nějaký určitý věkovce a vlastně celý ten produkt se týkal jenom toho, jak v podstatě udělat přijímačky, jak být úspěšný a měl jim jako ukázat celý ten průběh toho, třeba nějaký určitý typy na učení a věcí, které jim pomůžou k tomu. Zkrátka ten největší, ten jako core, to jádro toho bylo, jak se dostat. Přesně, jo. Takže vlastně to byl fakt balíček jenom těch věcí, které jim jako pomůžou krok po kroku, jak se dostat. Takže ty si vzala ten hlavní problém, který byl, jak se dostat na dentální hygienu. Z toho si v podstatě udělala název jako toho produktu, že to je to, co ty prodáváš, což je podle mě taky, jak bys to mohla nazvat třeba, nebo jak bys to chtěla třeba nazvat původně? Jo, já jsem podle mě to měla už na začátku jako jasný, že jsem chtěla fakt něco úplně jednoduchého, protože jsem nechtěla vymýšlet nic složitého, co by se třeba blbě i pamatovalo, ale jmenuje se to Chci na dentální hygienu, chci na DH a přišlo mi to právě takový jako pestrý, že přesně od začátku víme, za čím si jdem. Takže zrovna ten název byl pro mě fakt jako, že jsem už od začátku věděla. Tak tohle je strašně super, protože spousta lidí ten svůj produkt nazývá nějak jako zvláštně, nějak složitě, někdo chce, aby to znělo nějak zajímavě, teď si nevybavím samozřejmě nějaký příklad, ale tohle je strašně důležitý, protože název toho produktu byl vlastně výsledek, který ty si slibovala tím produktem. A to je něco, co je zase, si z toho podle mě diváci můžou odníst, co je zásadní chyba. A když ten svůj produkt pojmenujou nějak, já nevím, jak by to mohla pojmenovat jinak, jo, ale jako e-book o tobě třeba, jak jsem se dostala z letectví na dentální hygienu, tak jako jo, někoho by to určitě zajímalo, tvý fanoušky by to třeba zajímalo, ale nezajímalo by to jako úplně, když to tak řeknu, lidi, kteří tě vidí třeba den, dva, tak jako hele, dobrý, nějaká holka prodává nějaký svůj příběh, jako je to inspirativní, rád si to třeba počtu, ale jako už by nepochopili by to z toho, co já vlastně, nebo o čem ten e-book by byl, jako oni by si mysleli, že to je třeba jenom knížka o mně, ale nepochopili by, že to je vlastně jako e-book nebo v podstatě produkt, který je složený z několika věcí, jak se dostat na ten obor, ale spíš by podle mě z toho trošku vyčetli to, že já o sobě píšu nějakou knížku o nějakém mém příběhu, ale nebylo by to pro ně tak jako hodnotný. Atraktivní. No, a můžeme i říct, že ty si to pojmenovala tím výsledkem. A to je to, co ještě jednou zopakuju, protože je to strašně podstatný, aby lidi nebo diváci, když budou tvořit nějaký produkt, aby se zamysleli nad tím, co ten produkt má vyřešit za problém a úplně natvrdo to tím pojmenovali a to, že tam bude nějakých dalších 100 super věcí, tak napřed my tím vlastně tomu publiku, těm potenciálním zákazníkům vždycky chceme prodávat to, co chtějí, a potom ty už jim můžeš dát to, co oni reálně potřebujou. Ale musíme jim prodat to, co chtějí. A to v tomhle případě vlastně bylo splněný, bych řekl, na jedničku. Jo. Já myslím, že jsme si teď probrali spoustu těch kroků. Já to ještě jednou zopakuju, co znamená první krok je z mýho pohledu ta identita. Což znamená, měla si jasno, kdo seš ty pro to publikum, měla si jasný, kdo je tvý publikum. Další věc, kterou si měla jasnou, je vlastně ta nabídka, co oni mají za problém, co jim vlastně nabídneš. To jsme se bavili o tom, že to je to, že chtěli na dentální hygienu stejně jako ty. To byl vlastně celý ten příběh.
Potom jsme se posunuli k dalšímu extrémně důležitému kroku a to je to, že měla nějaký nápad a my jsme ho ověřili přímo u toho publika, jestli jim to dává smysl a oni sami se vlastně podíleli na tom vývoji toho produktu, čímž jsme zase zvýšili pravděpodobnost, že tam bude to, co oni chtějí a odpovídalo to na ty jejich otázky. Přesně tak. A další krok je už nějaký teda samotný prodej. Takže jak jsi to naplánovala, třeba spousta lidí totiž hodně odkládá nějaký nebo hodně lidí o tom mluví a říká, no já bych udělal kurz, já bych udělal e-book, já bych udělal produkt, program, cokoliv, ale odkládají to. Tak jak to bylo třeba v tvém případě, jak jsi dala nějaký datum nebo jak jsi měla namyšlený, jak dlouho to vlastně jako bude trvat, protože to je něco, nad čím lidi jako hodně, bych řekl, prokrastinujou, třeba často produktivně, že právě vymýšlí, jak mají strach z toho, jestli si to někdo koupí a tím víc vymýšlej, co do toho produktu narvat, aby to vypadalo větší, aby si to aspoň někdo koupil za těch pár stovek. No, já jsem vlastně díky těm odpovědím, které jsem získala z těch anket od těch lidí, co by tam teda chtěli a nechtěli, tak jsem vlastně vytvořila teda tu strukturu celého toho e-booku, ale říkala jsem si už sama, že určitě jednotný e-book nechci. Nechci tam jenom čistě nějakou knížku informací, ale chci, jak už jsem říkala, k tomu přidat nějakou hodnotu. Takže jsem si vytvořila prostě nějakou strukturu a vlastně to, z čeho se bude ten produkt skládat. A jakmile vlastně mi všichni odsouhlasili, že by se jim něco takového líbilo, že jsou z toho nadšený a že je to přesně to, co by jim hrozně pomohlo k těm přijímačkám, tak jsem hned ten den začala. A začala jsem tvořit nejdřív e-book a zároveň jsem k tomu, abych jenom doplnila, udělala trénink na kreslení zubů, protože některé školy vyžadují praktické zkoušky. A potom ještě jsem jim vytvářela šablonu v Notionu, která jim pomohla v podstatě si podle sebe přednastavit nějaké jako možnosti a funkce, tak, aby si dokázali správně rozplánovat učení do té doby, než budou přijímačky. Takže si tam všechno sepsali, kapitoly, předměty si tam přednastavili podle sebe. Takže jsem udělala všechno tohle, začala jsem tím e-bookem a já jsem vlastně už na začátku začínala jim v podstatě na tom Instagramu trošku projevovat, že teda něco takového tvořím pro ně. A že jsem si teda řekla, že je to super nápad, že bych jim moc ráda pomohla, protože já rok zpátky jsem byla hrozně ztracená. A to byl v podstatě můj takový cíl a furt jsem jim dávala taky jako updaty, že teď už pracuji na e-booku a asi teda nějaký e-book bude a pořád jsem jim trošku jako odkrývala, na čem vlastně jsem. A to se bavíme o Instagramu, o Instagram Stories. Instagram Stories natáčela, potom už když už ty lidi tak nějak jako věděli, už jsme to trošku jako odkryli po nějaký té době, tak jsem i dělala Reelska a obecně na tom TikToku. Na tom TikToku jsem i hodně povídala, tam se mi osvědčilo nejvíc fakt se těch lidí zeptat, co by na to říkali, jak na Instagramu, tak na TikToku, protože tam mi přijde, že trošku jiný publikum. Šla jsem také dál, takže pořád jsem jim ukazovala, z čeho se to teda bude skládat a oni tak jako postupně i věděli, na co čekat. Což mi přišlo fajn, že už vlastně dopředu věděli, že já mám v plánu dělat nějaký šablony a takovéhle věci, než když bych jim pořád jako zatajovala, co dělám. No a pojďme teda už k tomu kroku, kdy přišel nějaký ten jako první prodej, nějaký to spuštění, kdy jsi to dokončila, jestli jsi to třeba předprodala, než jsi to dokončila a tak dále, tyhle ty kroky. No, já vím, že ty jsi mi navrhoval, že bychom mohli udělat dopředu nějakou komunitu, aniž bych ještě ten produkt měla hotovej, že bych jim třeba poslala nějakou část a oni by potom jako mohli vidět, jestli to je super a pak bych případně mohla ještě doplňovat. Ale toho jsem se zase bála, protože to jsem nikdy nedělala takovýhle produkt, takže jsem fakt opravdu chtěla si stanovit nějaký datum, stejně s ostatníma lidma na sociálních sítích, aby to věděli a dostatečně dopředu teda. Jeli jsme podle datumu, který jsme museli odložit ještě o 3 dny, protože jsme řešili ještě web a spousta dalších věcí a ono pár detailů se trošku udělali bordel. Ale v podstatě přišlo první prodej podle toho datumu, podle hodiny, který jsme si nastavili na Instagramu, na TikToku jsem to zveřejnila dostatečně dopředu a
lidi věděli, kdy to přijde. To už se bavíme o nějakém tom postupném budování nějaký té tenze ohledně toho, že něco bude. A jak teda dlouho trvalo od toho nápadu do toho finálního, jaký byl vlastně časový úsek od nápadu do toho datumu, kdy jsi řekla a v tenhle den to prostě prodám? No, byl to měsíc. Byl to měsíc od toho dne, co mi vlastně z té ankety vyšly ty odpovědi. No, bylo to hodně, ale zase hrozně mi to pomohlo v tom, že jsem už měla před sebou tu strukturu díky těm lidem, že jsem věděla vlastně, co budu dělat, protože když bych to měla všechno takhle jako poslepu dělat, tak se v tom asi ztratím a bude to mnohem delší. Takže v podstatě jako někdo, kdo nikdy předtím nic takového nedělal, si byla schopná za měsíc od nějakého nápadu na to, že bys něco takového mohla vytvořit, to kompletně dát dohromady a spustit. Jo, včetně těch šablon a včetně vlastně i ty druhý šablony v Notionu, no. Tak Já si myslím, že tady probíhalo i něco, co je strašně důležitý a zase je to jako mezi řádky a to je nějaký prodej před tím, než to je vlastně hotový. Protože tím vybuduješ nějakou jako nazývám to teďkon tenze, a kdy vlastně ty lidi mají už, jako očekávají to a už já vím, že i se dělo, že ty si oznámila nějaký datum a oni už psali, že se nemůžou dočkat a v kolik to bude. no, oni se i báli, jako kolik kusů třeba budu vydávat ven, aby to není vůbec, aby to stihli koupit. Takže Což tady mě napadá ještě jako strategie, kterou jsme v podstatě použili, která není žádným způsobem neetická, ale chtěli jsme pomoct těm lidem se jako rozhodnout rychlejš, což znamená, když tady možná by mohla padnout otázka, je to e-book, jak se to jako může vyprodat, ale že to jako nejde limitovat a když to jako limitujeme počtem, tak je to takový, bych řekl, divný nebo neetický. A já bych chtěl říct, že tady existuje způsob, že se to dá udělat tak, že můžete dát nějakou předprodejovou cenu do nějakého datumu a pak jako zdražit, čímž odměníte vlastně publikum, který už na to čekalo a zároveň je motivujete jako koupit si to v ten datum toho jako spuštění a to jsme taky udělali. já jsem to hlavně ani nechtěla prodlužovat z toho důvodu, že jsem věděla, že spousta lidí se začíná už učit na přijímačky třeba od března. A my jsme to vydávali v únoru, takže i vzhledem tomu, že součástí toho projektu byla právě ta šablona v Notionu, kde si mohli rozplánovat několika měsíční plán na to učení, tak jsem jako potřebovala, aby ten plán fakt jako dával smysl a aby jsme to nevydávali třeba v dubnu, kdy ten plán by byl jenom prostě na květen a v červnu jsou přijímačky. Takže to potřebovalo nějaký jako fakt rozpětí, no. Tak A když se na to teď teda podíváme, tak co jsi udělala ty poslední kroky k tomu, že si to někdo mohl koupit? Že už tady jako je nějaký datum, to jsme si řekli, že ty si v podstatě vydávala ten obsah o tom, že něco tvoříš, lidi už se to tam jako kumulovalo, nějaký ten zájem a jak to jako teda si někdo koupil, jak to jako proběhl ten moment, že prostě v ten datum přišly peníze někde někam. No, my jsme teda měli stanovený datum, kdy bude spuštění. Měli jsme i stanovenou hodinu, kdy to bude a vlastně ty jsme pomohli vytvořit web, kde vlastně ten produkt byl. Tudíž lidi čekali vlastně na hodinu a já jsem jim v podstatě v to dosažení té hodiny, tak jsem jim poslala na Riosko odkaz toho webu, kam vlastně klikli a po kliknutí jsem ukázal v podstatě jenom ten produkt samotný a přes Apple Pay, přes cokoliv, prostě platební bránu mohli koupit ten produkt a vlastně jim po koupi přišel do e-mailu odkaz jak na e-book, tak na šablonu v Notionu a tak i na šablony na kreslení zubů, které byly taky. Takže vlastně úplně prakticky nepotřebovali jsme k tomu v podstatě žádnou investici, protože web, ten byl jako HTML v podstatě, tam byl, ten byl na tobě. ale to nestálo žádný peníze, jenom teda můj čas. Ale věřím, že dneska už s AI jako fakt dokážete vytvořit něco, co nebude dokonalý, ale splní to ten účel, že někdo tam bude moct ten produkt koupit. Další krok byl Stripe, což je platforma, která se dá se založit jako velmi rychle. Je to taky všechno zdarma, jenom se tam zadá e-shop v podstatě. A potom vygenerujete si odkaz, na který když lidi kliknou, tak je to hodí na takovou jmenuje se to checkout page, nevím, jak se to jmenuje úplně v češtině, prostě košík, jako na klasickém e-shopu, kde zadají kartu a zaplatí to a vám to přijde. Potom jsme použili Google Drive zdarma, že jo, kam si nahrála ten e-book. A i šablony, no.
potom jsme jim poslali e-mail po tom, co zaplatili s odkazama vlastně na tu šablonu, na odkazy na ten Google Drive a hotovo. Si mohli stáhnout a mohli podle toho. Vlastně i dobrý, že zrovna ten Notion, tak ten se v podstatě dal taky jako sdílet nebo otevřít dostupně pro ostatní. A tím pádem oni si tam mohli na všechno klikat, ale pořád to byl jakoby odkaz, který byl individuálně pro ně, takže to v podstatě funguje stejně jako Google Drive, no, že byl prostě otevřený. Když bychom měli říct nějaký časový rozpětí, teda za měsíc od nápadu ke spuštění produktu, tak jak se jako dařilo těm prodejům, jak to vlastně dopadlo, když to uzavřeme? No, tak samozřejmě největší boom byl hned na tom začátku, kdy na to všichni fakt čekali. Já jsem i dělala během toho dne, kdy se to spouštilo, tak jsem i dělala poslední takový jako Q&A a chtěla jsem jim i jako upřesnit přesně, co tam bude a aby věděli, co tam fakt čekat, protože mi přicházelo i pár jako dotazů třeba na to, jestli tam bude tohle a jestli tam bude tohle. Takže jsem ještě dělala během dne tohleto a potom, no, to bylo jako vlastně nejlepší asi úplně v tom večeru, kdy jsme vydali celý ten e-book a pak postupně den co den chodilo na základě té mojí aktivity. Jo, já jsem potom dávala, že i recenze. No tohle právě jsem chtěl zmínit, že to je strašně důležité, co jsme udělali je, že ne, že teda vyburcuju to publikum, dám jim vlastně odkaz a jako kupujte, protože zase ty lidi se třeba nerozhodnou hned a je tam nějaký jako prostor, ale co jsme začali vlastně hned dělat je, že ty, co si to koupili, tak lidi většinou, když si to koupí takhle jako impulzivně, tak jsou z toho nadšený a jdou to hned otevřít, jdou to si to číst, prohlížet a my jsme je vlastně prosili, aby hned, co si to otevřou a projdou si to, aby hned napsali jako v uvozovkách recenzi, nějakou zpětnou vazbu, jestli jim to přišlo a co na to říkají a vlastně hned jsme to využili a začali jsme to dávat zase jako zpátky na ten Instagram, ukazovat to vlastně těm dalším lidem, že hele, tohle už někdo si to koupil a je s tím jako spokojený, což je zase úplně přirozená věc, ale je strašně důležitý, aby to ty ostatní lidi viděli, aby je to taky namotivovalo ten krok udělat a koupit si to. Jo, já si myslím, že spousta lidí a hlavně i když většina těch lidí, který mě sleduje, tak jsou to právě ty studentky, které třeba nemají tolik financí, tak hodně si promýšlí a úplně to chápu, protože bych to udělala úplně stejně, ale právě mi přišlo těma recenzema ještě jak mi psali takový recenze jako Gen Z typu a že je to fakt super a že že si myslí, že jim to opravdu pomůže k tomu se dostat, tak si myslím, že je to že hodně lidí to potom přesvědčilo jít do toho nákupu a já jsem hrozně ráda za to, že jako investovali i do sebe, protože rok zpátky, kdyby takhle něco fungovalo, tak já do toho jdu určitě taky. A nebylo to úplně na tom jako fakt vynaložit, nebo ne vynaložit, ale spíš jako vybrat se nejvíc peněz, to vůbec tak nebylo. Spíš fakt jsem měla radost za ty lidi, že jako chtějí pro sebe něco dělat. A bohužel já jsem jim potom musela i jako vysvětlovat, že to není tak, že já bych od nich ty peníze fakt chtěla, ale bylo to kvůli tomu, že já jsem vlastně musela obětovat celý svůj čas na místo brigády, právě psaním toho e-booku, takže já jsem v podstatě jako přišla peníze z brigády, abych mohla právě pomoct ostatním, takže... A co tady ale nepadlo celou dobu, byla ta částka teda. Kolik to teda nakonec stálo? Stálo to, nebo stojí pořád 700 korun. A kolik si chtěla původně, aby to stálo, jak se jako váhala a tak? Původně jsem chtěla 500 a pak jsem tam postupně dodávala i ty šablony a říkala jsem si, že bych klidně dala i něco k té 1000, ale zase jsem si říkala, že pořád to jsou studentky a pořád to jsou třeba holky, které se vydělávají z brigády a nemají úplně třeba od rodičů nějakou podporu, tak jsem to fakt chtěla udělat takhle na průměr a i hlavně podle těch odpovědí, co mi posílali na ty ankety, kolik by oni za to byli ochotní dát. Co ještě bych tam dodal je, že ono je důležitý, když to plánujete, počítat to odzadu. Což znamená, mám nějaký publikum a my jsme věděli, že nebudeme pouštět reklamu. Tím pádem ty prodeje byly čistě organický, což je taky důležitý zmínit. Byl to produkt za 700, což jsme věděli, že ty lidi koupí jako impulzivně, jo, že to není něco, co je za 10 000, co musí nad tím jako přemýšlet. A věděli jsme, že ty jsi měla v té době 1000 sledujících. No jo, okolo 1000 nějak. Takhle, my jsme věděli, že těch produktů se 1000 neprodá, což znamená, kdybychom věděli, že se jich 1000 prodá, tak bychom ten produkt mohli dát za 300 korun a
jako nějakou částku by to vydělalo. My jsme chtěli, aby ti to zaplatilo ten čas, který se do toho investovala a samozřejmě to těm lidem pomohlo. A já jsem upřímně počítal jako konzervativně, jako docela pesimisticky, protože to je vždycky jako dobrý mít nějaký pesimistický, normální a pozitivní odhad. A já jsem si říkal, hele, kdyby se prodalo nějaký desítky kusů ve smyslu 30, 40. No, říkal jsi 20, 30. 20, 30. Chtěl jsem, aby aspoň se to zaplatilo, tak jsem si říkal, ono totiž to funguje tak, že ty lidi, kteří byli připravení to koupit, tak ono reálně, jestli bys to měla za 300, za 500, nebo za 700, nebo za 900, tak oni by to ty lidi stejně koupili. A to já jsem věděl, že nějaký procento si to stejně koupí, i kdyby to fakt stálo víc. Ale našli jsme nějaký střed mezi tím a věděli jsme, nebo počítal jsem s tím, že hele, tak když si to koupí 30 lidí za 700, tak to bude nějakých třeba 20 000 a to už je jako super, že jsi to vyzkoušela, ten celý proces a i jsi vydělala. No a jak to teda nakonec dopadlo? No, dopadlo to velmi dobře. Já jsem upřímně nad tím nepřemýšlela tak jako, že bych se do toho hrnula, do těch peněz myslím, ale zároveň je pravda, že chodím na soukromou školu a jsem na tom úplně stejně jako ostatní holky, takže chodím na brigádu stejně jako oni. A já už jsem v červnu dokončila studium zubního technika taky na soukromé škole a pamatuju si, že jsem si říkala, že už na soukromou nepůjdu a stresovaly mě ty peníze. Tak jsem v prváku a čeká mě to vlastně znova a díky tomu prodeji těch všech e-booků, který jsme vlastně prodali, tak jsem se našetřila na celý školní. Asi můžeme jako, nemusíme říkat konkrétní částku, ale můžeme říct, že čekali jsme, že se prodají nižší desítky a nakonec se povedlo prodat vyšší desítky. Jo, určitě, jako fakt je to celý školní nám celý moje 3 roky a jsem s tím hodně spokojená, protože teď i v rámci toho, že já jsem pomohla někomu, oni zase pomohli mně se nestresovat z těch peněz a odkládat si pořád spoustu peněz na semestr, na druhý semestr a na celý 3 roky, no. Já bych tady nakonec chtěl říct, že tohle video mělo za účel, aby jsme si prošli tady ty jednotlivé kroky. Já věřím, že tady padlo hodně konkrétních nějakých detailů, které jsou důležitý, když člověk chce spustit nějaký svůj produkt. Samozřejmě, v tenhle moment my jsme prodávali produkt za 700, což znamená, že ty věci nemusely být tak dokonalý a my prodáváme třeba produkty za 15, 20 i 45 tisíc třeba, což je nějaká jednorázová platba nebo platba na splátky a v ten moment je potřeba trošičku jakoby ten postup, to rozhodnutí toho člověka je větší a ta důvěra, kterou on musí mít k tomu, od koho si to kupuje, musí být taky větší a to trvá díl si vybudovat. Jo? Takže zase tady jako nechcem, aby to vyznělo, že jsme tady dali nějaký návod na milionové produkty, což si upřímně myslím, že ten návod na milionové produkty tady to je, protože tenhle ten postup by fungoval úplně krásně i na produkt, jako si myslím za třeba 5 000, jo? Když by někdo chtěl zreplikovat. Na ty jako high ticket se říká, na ty 10 000 produkty už tam musí být jako nějaký další prvky, že už to nejde v uvozovkách tak jako jednoduše, ale to jsem jenom chtěl jako takhle pro upřesnění, že jsou tam nějaký kroky, které jsou důležitý, ale samozřejmě u někoho, kdo prodává něco a chce prodávat něco za 10 000, což taky prostě řešíme, tak ty kroky jsou v podstatě stejný, jenom musí být trošičku jako poupravený. Já si myslím, že mě hlavně nejvíc pomohlo v celém tom ten feedback a ta komunikace s těma lidma. Že jsem zároveň i věděla, na čem jsem a jestli to má smysl, to, co vůbec vymýšlím, že mi to nebere žádný čas a zároveň jsem viděla i jako ty emoce těch ostatních, že z toho mají taky radost a že do toho jdou se mnou. Co jsem takhle na závěr ještě chtěl říct, je to, že tohle je krásný příklad, kdy ty jako studentka, která nemáš ještě nějakou jako odbornost, ale máš nějakou konkrétní zkušenost, za kterou je někdo schopný jako zaplatit, tak takhle krásně jsi mohla pomoct těm lidem a zároveň si zaplatila ten čas, který si investovala do tvorby toho produktu a podobným i způsobem to děláme my vlastně s těma odborníkama, jenom oni často řeší nějaký komplexnější a větší problém. Jo, že u tebe, když by vlastně ty lidi chtěli a věnovali tomu 2x tolik času, tak by si to jako vyřešili sami. Ale ty si jim dala tu možnost, hele, já už jsem tou cestou prošla, tady je pár stovek a můžeš si to koupit. Což je jakoby krásný příklad, že takhle by to jako mělo být při tvorbě toho produktu. A mě ještě napadá na závěr, jestli bys měla třeba pro někoho nějaký slova, kdo je v pozici
pozici, kdy má takovouhle třeba zkušenost, vytvořit nějaký takovýhle, nebo přemýšlí nad tím, že by vytvořil nějaký takovýhle produkt, tak co bys vlastně zkázala? Asi jenom jedna hlavní věc, která mi přijde úplně nejdůležitější, a to zeptat se těch lidí, jestli v tom vidí tu stejnou hodnotu jako já. Mhm. Já jako někdo, kdo spustil produkty za miliony, nemůžu jinak než souhlasit, protože hodněkrát jsem mluvil s lidma a s různými odborníkama, kteří vymýšleli nějaký produkty a vymýšleli strašně moc, jak to bude velký a kolosální, ale jako ve finále potom, když někoho dostali na nějaký prodejní třeba hovor a snažili se mu to prodat, tak nemluvili jazykem toho člověka a nebylo to napasované na to, co ten člověk chtěl a prostě si to nekoupil a na tom to vlastně jako celý selhalo a nic se neprodalo. A zrovna tam třeba mohla chybět jenom nějaká část, která by se jim mohla hodit. No ono často upřímně ten produkt je obsahově třeba stejný, jenom se musí člověk zaměřit na toho konkrétního člověka, který má nějaký problém. A já vím, že ten můj produkt to vyřeší a já jenom chci mluvit konkrétně k němu, aby on věděl, že ano, tenhle produkt je to řešení. A to je to, co hodně lidí dělá špatně a tady jsme krásně, myslím, popsali hodně do detailu, jak se tomu vyvarovat. Super. Já moc děkuju všem, kdo to doposlouchal až sem. Doufám, že to dalo tu hodnotu, kterou jsem na začátku slíbil, že to dá. Určitě nám to dejte vědět do komentářů a děkuju i tobě, že si mi umožnila tady ten rozhovor, protože samozřejmě vím, že si ti to třeba nechtělo tolik, což chápu, že někdo na to není zvyklý a děkuju. Jo, taky děkuju. Ještě jednou děkuju za sledování a vidíme se třeba zase příště s nějakým rozborem nějakého v podstatě dalšího klienta.